Kropím ohnivýma šípama. Já dělám compound. Ty mi došli, výborně. Compound. Stále s compound. Spina, spina. Střelí na spina, jde po mně. Oh. Teď už je po tobě. Střílím ho ze zadu. Spina půjde dolů, rychle, rychle. Kde je hráč, kde je hráč, kde je hráč? Nevím. Rock Elemental. Tady je Gravifoton a It's Man. A vítáme vás u dalšího zápasu dvojic ve hře Ark The Survival of the Fittest. Docela slušně obsazené, 13 kmenů, povětšinou opravdu dvojice, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet a hlavně vypadá to, že to je centrální hra. Můžeme zkusit. Taky jsem myslel, že by se mohli ochočit nějaký tyran, třeba tak, no. Tak zkusíme někam sem, možná, ať uděláme taky něco jiného, než že skočíme k Redwoodu, ochočíme medvědy, karny a budeme levelovat případně nějaká zvířata, která ochočíme kolem, jako jsou spinosauři. Že by teď? Mhm. Možná uskutečníme Maceův plán s 5 tyrany. No. Já bych to zase tak nepřeháněl s těmi plány. Hlavně musíme vyhlídnout, kam teda dolítnem. Já bych neskákal k nějaké smečce vlků. To je nebezpečné. Hele, tady je Giga. Teď jsem koukám. Hele, ale v tom sněhu skoro nic pělový není. Pělový drop tam klesá. Ano, tady. Tak možná ten, no. Přímo k němu. Ale opatrně, já se nic ještě otáčím. Nic tam není. To jsi byl ty? Jo, jsou tady rychle. Okay. A teď je rychle pryč, máme grappling hook. Jo, tak. Ale jsou tam vlci, kteří zabíjejí Ankylosaura. Ano. A já bych pokračoval dál, aby nezabili ano, i nás. Dál a dál. Grappling hook, tak kde... Banana was killed by Ring of Death? Hm. Oh, to je tak mrzuté. Ne, tak... Hele, támhle je hráč. On tam skočil. Je. Támhle... Oh, vidíš to? Co to vidím, je? Vidím, dali jsou... krásnou smečku. Hm. Aha, to asi nedá a úplně. Vybere ten drop dole, támhle je modrý na kopci. Jdeme tam, kdyby něco... bylo vidět cestou, ale nevidím tedy, popravdě řečeno. Musím si lehnout, nemám staminu. Je to megatérium maximálně. Hmm. Vidím Jutyho. Vidím Jutyho napravo, ale to je zatím mimo naše schopnosti. A jsou tam já taky vlci. Na vidíš je nalevo? Aha, no vidíš to, co vidíš. Tamhle je srnka. Máme, jo, už máme učím máme složit. Máme obič. No, tak mohli bychom začít třeba tady Diadonem, případně Saberem. Tak zkusíme oj! To jsem dost blízko. Můžeme možná složit mamuta rovnou ano. Toho. Aby nám to tady... Tak. Dobrý. Prase vezmu. Ano. Tamhle jich je víc cesty. Nebo bylo. Bývalo, tak zabijem mamuty. Mm-hmm. A Karno sem běží, počkej. A tak. Máš tady Karna. Aha, dobře. Ochočený, jo. Já jsem ale na sebe nalákal mamuta, ten je nahoře. Jo. Už se o to starám. Počkat, já si ho... Na to, napísknu. Ano, ano. Tak. No. Jo, to nahoře už si vzal. Dobře, no, tak aspoň takhle. Tak dáme toto. Kam tě to láká? Já bych jako začal... No. Jako leveling. Musíme dávat pozor na ty vlky. Jeden už běží. A další,
To bo... O, pozor, pozor, pozor. Bolí. Ty se můžeš léčit i normálně. Už jsem to zapnul, ano, už jsem to zapnul. Bez toho. Oh! Zvedneš? Ano, zvednu. Vlci jsou nepříjemní. No, já se teď léčit úplně nemůžu. Zabijeme tady Megatherium. Už budeme mít body. Ještě mám... Jo, kaž. Pomůžu. Přece na tohle Karno je o něco lepší. A kde jsme vlastně? Musíme jít pak mimo úplně takže na druhou stranu. Mhm. A tamhle za tím kopcem byl předtím Tyrannus. Možná můžeme co tohle? Cestou? Jo. Nebo vedle? Bez boje. A nechám tady cenou kořist. On by se možná i ochočený hodil, co myslíš? Já bych možná jednoho... Takhle. Tak, máme 199 bodů a... Jutirana neslyším, takže už asi našel klid. Klid a mír v této... bohem zapomenuté krajině. Tady oslabení na Sorožci, takže... Ledaž by byl tady za... Ale teď drp modrej, tak když si pospíšíme. Jo. Snažím se, leč má stamina mi neumožňovala běžet tak rychle, jak bych si představoval. Vpravo jsou další Deodoni, to by se možná hodilo, ale nejdřív drop. O, těch je tam. Taková nepříjemná to věc. Harfuna, klasická. Dobře, tak já bych raději pak jezdil na Deodonovi, máme dost bodů, máme. Ochočíme Argenta, aby se možná zabil. Tak počkej. Dobrý. Tak, ještě toho druhýho. Ne! Prostě. Zabijej, vlci zabijej. Mamuta s Deodonem. Kde Dobrý. Je? Pojď. Tady. No, počkat. Napíchnu, jo, dobrý. A tak léče mamuta. Ne, to už si dal, ok. Jo. Ta trojka je teda, cože to bylo? Vypadá to. Já jsem to netrefil. Nic se nehej bez bossu na mapě. Tady je červený dole. Mhm. A Juty. Jo, ale potřebujeme stejně body. Tak tohle cestou bych vzal. Já se potřebuju teda levelovat. Určitě. Tak jo. O, pozor. O, tady jich je, sakra. Napadlo nás tady stádečko Deodonu. Ty už to stihnul. Ano. O, paráda. Ty jo. Počkej, jak to už mě prasátko nenásleduje. Dobrý. Tak a můžeme jít k tomu červenému dropu. Ano. Který možná už není. No já jsem se chtěl zeptat, jestli jsi to nevzal, aby se ochočil rychle toho. Já ho nevidím, no. Už není. A to znamená, že tady je někdo, kdo má červený drop. Ano. A kdo nebyl úplně vidět hned na první dobrou. A to není příjemné. Jo, já si tady s dovolím dám jo. Na dvojku aspoň prase. Ty jsi levnější, ne? Na jedničku bych možná mohl. Nahoře byl ten Giga? Nebo co to bylo? Já tady zabijím Rexte, co tady? Já už jsem u tebe. No,
Ty jezdíš na čem? Na Karnovi. Dvojka. Na co? Gigant dvoj... Už je dvojka, kde? No tam dole, to je ten, co sebral drapasy. To je ten tvůj gigant, který ho zviděl. Aha. Dobře. Ale nemá... už změnil majitele. Jo, bohužel nemáme... Támhle hodně dropů. Na to na zbraně. Na planině. Aby jsme zaútočili, takže... Červený drop na planině. Mhm. A teď otázka kudy. Kudy, mama? Asi kolem, horem, co? Tak neupoutáme zbytečně... Jo, gigantovu... A, boss tady je, rovnou. Mhm. Tak začneme. Tak budeme se snažit? No. Tak takhle. Dobře. Ten gigant tam jde, pozor. Vidím ho, jde pro červený. Tak rychle ještě ten modrej. A pak se asi trošičku klidit stranou. Koukám. Bojuje strajkem. O, promiň. Nestihl jsem to, že jo? Ne. Chyba. Jak je na tom gigant? Gigant jde ochočovat pavouka, musíme zmizet. Hmm. Už ho ochočuje. Jo. Nebo? No neochočuje, sbírá to... body. No ale nemáme čím na něj útočit. No už je to tady. No, musíme utíkat. Přesedl jsem na prase, jo. Jo. Jo, Tyrannus tak... měl problém se staminou. Ku podivu. Tak další modrý. Uj. A tady můžeme zabít Rexe. Jdeme na věc a pak se klidíme, ale ano, pokračujeme dál, zvětšit vzdálenost. Já bych možná šel tamhle, no. Tak to máme stejný směr. Ty ano. Jsi dával agresi? Ne, koho? Nebo kam nám to totiž běží tady u Tyrannus Mount? Jo, byli na agresiv. Jo. Dobrý, už jdou. Ale ono to neudělá, když dám zaútočit na někoho. Hele, tamhle nahoře je co? Trojka? Nech... Bigfoot. To bychom Bigfoot možná dali. Bigfoota toho bychom dali. Jo, ale já jsem dvojka, takže dávám prase na tři s dovolením. Okay, tak já taky dám třikrát, jsem trojka. Jo. Je, já už se divím, proč jsem tak pomalej. Já jsem zaplý léčení. Ano. Ale drop bychom potřebovali nutně. Tak půjdeme spíš dolů. Můžeme tady zabít ty ankylosauria. Když ten, on dává pozor. Ne, utíká pryč. Vidíš, že máme utýra, než bychom ho vyděsili. Ok. Teď ale otázka. No, musíme nepůjdem. Spíš dolů, že jo? No, musíme tam už spíš dolů. A teď je otázka, jestli tady na ty dropy, anebo tady zkusíme, jestli budeme riskovat, jenže... Tam je, jak, stihnem to, ten fialovej, zkusíme. Neskusíme, fialovej někdo vzal, někdo měl stejný nápad jako my. Mm-hmm. Tak, tamhle, zelenej. Bože, okay. Ten zelenej přímo pod náma asi vezme ten, co vzal fialovej. Mm-hmm. Máme. A tady obtěžují raptoři do prčic. Ok, skáču. Ochutnám na trajkovi. To můžu. Já přemýšlím, tak. Kde potom nastavit pozdějc na autosupport. Jutera na... Nevím, neskoušel jsem to fesolty v bacha, tamhle zakameneme drak, jo. Čekej, kam to jdem? Mikroraptor. Máme šanci ochočit bosse. Máme dost bodů. Nemáme šanci, protože ve vodě je pavouk. Bacha, jde k nám pavouk. Počkej, tak kudy? Z gigova toto. No, tak ale tady nevyběhnem. No, já bych zůstal na tomhle břehu ideálně a... držel se od nich dál. A nebo počkal až ten drak, co je schovaný tamhle za kamenem.
Půjde do boje. No a nebude lepší ale jít teda na druhou stranu spíš? Na tamtu? Tam, kde je ten Giga? No počkej, Giga... No tamhle Giga s Brutmetr. Tamhle je ten drak, vyběhnul. No tam je Giga Brutmetr teďka. No na druhé ty jsou straně. Tamhle, to já vím, ale no. Já jsem myslel jako, že na druhou stranu jako tímto směrem. Do lesu to jo, do lesu jo. Jo, a cestou tady levelovat? Ale opatrně ohlížet se. Přes rameno? Ano. Na tom něco bude. Máme dost bodů, já zkusím hodit ty rana. Ano, na... ano. Tady je mamut. Je trojka. Prosím? Je trojka. Super. Tak to bych možná mohl přesedlat. Dal jsem teda útočet na Bronta, aby jsme rychle vyřešili a tak. Mamut ještě není vylevelovaný, jo. Mm-hmm. Čekat, kolik máme, tak něco zkusím, nebo dáváš ty? Já teda zkusím, já ne, dvojka. Ne. Tady na kopci, fialový drop. Došly nám body, a tak musíme rychle. Diplodok tady je, už na něm pracuju. Čekat, kde jsi? Tady. A tamhle je fialový drop, kde jsem to jo. Ukázal. A zase nám ho před někdo nosem. Ukrad. To je špatný. Tak teď jsem omylem tady zoufalství. Kud se nepodaří zabít nějakýho hráče, tak na tak tom nejsme moc dobře. Mm-hmm. Pořád je tady možnost, že ochočíme opičáka. Tak, kolik máme bodů? A Mekrachara to vypadá. Jo, to už jsme dokončili. Nebo jsi to dokončil? Ne. Rexe, dva Rexe, spina, tunu malých věcí, já bych šel pryč. Jdou si k opičákovi, takže tady dokončíme Allosaury a asi půjdem. Mhm, pozor, tady za náma. No vím, to jsem o něj říkám. A ochočuju opici. Já bych zamířil do kopců. Ano. Starou se z nás horalé. Přestože opice by měla dokázat šplhat po kopcích celkem snadno. Támhle je trojka a to bude drop. Ale tady je drop, tak... Možná jakej? Ten drop, zelený. To nám úplně... Já vím, ale... ne, modrej! O, chyba. Mám. Ale a furt bohužel... Nic. Dobře, tak aspoň vyrobím, co vyrobit můžu. No tak máme harfu, no to je asi... A nebo kuši, no. Červený drop na planině. Rychle. Dělej, když si pospíš. Dobře. Dva červený. Běžím. Pojďte za červený. Námi. Rychle. Nejprve ten vpravo, jo? Ano, ten je. A není mimo zónu víc ten... Je, ale... Dobře. Hele, kudlanka! Vezmem kudlanku po dropu. Dělej, já to dělám, protože radši pro jistotu. Skáču už. Mesh, seed a shotguna. Mhm. Dobře. A pozor, je tady. A ještě. A flat, samozřejmě. Kudlanku jsi vzal? Už? Vzal jsem, ale nic jsem s ní nedělal. Škoda. No ani no. Compound, ani raketomet. Co se dá dělat? No. Další červený padá. Aha. Tak jdem zabíjet, ne? Dobře. Aby jsme měli burdy a vylevlovali kudlanku případně. Ano, cokoliv tady je. Všechno vezmeme. Ani Dilophosaurem nepohrdneme. Všechno sežerem. Hele, tady, je, už jde někdo nahoru. To je ten hráč, co měl s opici. Co tady? Potřebujeme body. No, nejdou. Potřebujeme jako... To nemá smysl. Ochočovat něco dalšího. Jo. A ten hráč má takový zvířata, který nevyděsím. Jo. No. Rex, spino, opice. A něco malýho měl, ale to na mapě zatím nevidím. Jo, takže já bych se hýbal a malinko teda zvyšuju on čeká kruh. V kruhu. Jo. Hele, tamhle nahoře, už jsou tady nahoře. Pozor. Jak jsou? Stihneme
Nevím. Ten horní. Možná. Ty dva dropy. Rych. Jdu za tebou. Jdu za tebou. Připravuju Musik. Se. Připravuju Děkuji. Se. Jdu po nějakým chudákovi. Compound! Ano. Aspoň něco. A C4, ale. Já. Jdu po nás. No já vím! Máme něco? Dal jsem jim máme pasiv. Dal jsem jim pasiv, aby Vyborně. Mě následovali. Takže máme všechno. A... Já bych se usídlil tady někde na vršku. Ano. Či to je mimo zónu, ale... No, tak se na vršku neusídlím. Srnka, trojka srnka. Jo. Ajaj, to nebylo ono. Skřil jsem srnku. To jo, musíme střílet, ale. Co? Pojďte! Budem střílet? Já nevím. Nebo se stáhnem? Tak ale musíme rovnou. Okay, tak ale v tom případě já si s dovolením přesednu na prase. Jo. Dobrý nápad. O, oh, hele! Ne. To, co to děláš? Ostřelu tady pana opičáka. Já běžím za ním a... Ne, to nedám. On je rychlejší. A už běží k nám. Takže já bych běžel k pavoukovi. Počkej. Kde je pavouk? Ukaž mi cestu. No tak nějak. Navadím spíš pavouka k opici. My žijeme nebo? No žijem, ale já se... Jsi Jutim? Juty byl zabit. A to je ta srnka, co jsem předtím vyděsil. Je tady trojkový karno složený, ale toho asi zabila Brood Mother. A je skoro mrtvá, ale. Nebo není, spíš v půlce dych. Kropím mu ohnivýma šípama. Já dělám compound. Ty mi došli, výborně. Compound. Stále s compound. Spino. Střelí na spina, jde po mně. Oh. Teď už je po tobě. Střelím ho ze zadu. Spino půjde dolů, rychle. Kde je hráč? Nevím. Rok elementál. Nemáme. Otoč se. Kde je? To zase nefunguje. Měl jezdce? Hele, neviděl jsem. Střílím ohnivý. Dobře no. Ale přicházíme tím... ...o zvířata. A dáš to meč! Bacha, někdo střílel. Dávám léčit zvířata. Ano. Počkej, rychle, stůj! Kudlanko, stůj! Levluju kudlanku na maximum. Ano. Pozor. Někdo po nás střílel compoundem teďka. To jsem byl, já jsem střílel tady compoundem, no. Ale... Ty umírající spino. Šel dolů. Hráč, tady raketomet hráč, Pixie. A... Já nemůžu doprčit. Bacha! Tady mimo zónu! Pixie! Tady další! Já jsem léčí mamuta. Aaaa! To nedám! Raketa to je! Dělej! Dělej! Ne! Aaaa! Mně to zase nefungovalo, dal jsem léčit z toho a jsou mrtví no. Kudlanku léčíš? Počkej, kde jsi? Já teďka byl mimo zónu chvilku. A skoro jsem zabil Pixieho. Je tamhle někdo, teďku Pixie přijde odtud. Tady je! Kde? Zabil mi prase, ale já zabil jeho. Zvedám prase? Nezvedám prase, nemám. Pozor, Pozor! Kudlanku, dej mi kudlanku. Dobrý. Mám kudlanku? Ano. Jak se řídí kudlanka, Ježíš? Jo, špatně. Kdo nám ukradl mamuta? No já nevím, no prostě někdo.
To je špatný, musíš... hele, jde po mně mamut, budeš ho střelovat? Nebudu, protože mě dřív zabije. Vypadá tak to. Já to nedávám. Já nedokážu v tomto kruhu ochočovat. Teda... Bacha. Skoro mrtvá srna. Ne, už není skoro mrtvá, už je. Au. Já nevím, ty... Dělej! O ne, ježiš, to je. No, kudlanka, dole. Ostřelu mamuta, zabijím ho. Je mrtvej. Jsem skoro mrtvej, jo? Jen tak hlásím. Nemám brnění. Mamut je náš! Mamuta, dobrý. Mamut je náš. Tady je poslední hráč. Počkej, já ho chytnu. Mámo, držím ho. Vídám v kruhu. Je, on mě zabil. Takže je to na tobě. Nevím, jak mě zabil, ale zabil mě. Chytni ho. Dobrý. To bylo. Teda. Tolik akce. Jo, ale naštěstí ty velký zvířata šly dolů, takže vlastně no, pro nás obrovská výhoda. A... Jak nám někdo ukradl mamuta, tak to vypadalo bledě už. To teda, ale já jsem ho pak ukradl zpátky. Včas. Tak rád, včas, jenom dvě zabití, ale to nevadí. První místo. Ano. Třetí místo, Lukasová armáda. Vůbec to není špatné. A byl to velmi agresivní opička, ale mě umlátil k smrti. Mm-hmm, to teda. Po jednu ránu už bych byl v nebíču. No, hezký. Jako dobrý začátek dnešní herní seance. Také bych řekl.